Děkujeme skupince. A než budeme pokračovat dál, tak ještě bych rád přivítal dnešního našeho hosta, který bude také kázat. Je jim Jirka Král. Jestli si vzpomínáte, zhruba před půl rokem tady už kázal, já jsem ho představoval. Říkal jsem, že je to misijní pracovník, který vede skupinu studentské křesťanské hnutí. Teď rychle mě to... A dnešní den přišel i se svojí rodinou, takže vítáme i Kyru, i jeho manželku a raz, dva, tři, čtyři děti. Tak vítejte mezi námi a pozval bych Jirku, aby přišel a předal nám své slovo. Dobrý den, bratři a sestry. A jsem rád, že jste ve mně vložili zase důvěru, tak je to riziko, ale tak uvidíme. Je to zajímavý kázat ve sboru, vlastně, kde mě jako moc neznáte, a přesto jsem tady pravidelný návštěvník. Nejenom návštěvník, a přímo sloužím v vašem sboru. To je docela zajímavý. Protože, jak řekl, já jsem rád, že mě trošku uvedl, abyste vůbec věděli, kdo vám tady káže, že se staráme totiž o to studentský křesťanský hnutí. No a vlastně v rámci toho studentského křesťanského hnutí jsme dělali i víkendovou akci. To bylo vlastně jako v únoru a tam jsme brali knihu soudců. To si vybrali studenti přímo, že je to zajímalo ta kniha. Je to opravdu strašně zajímavá kniha. Takže já jsem byl nucený si ji pořádně nastudovat, abych byl schopný taky učit. A vlastně tady to kázání vlastně víceméně, jako, že i když jsem jako na to nekázal, tak na té víkendovce, tak jsem takový přetavil, někdo rozumí dobře tomu slovu, Láďa Petrecký třeba, že jsem přetavil vlastně tu studium vlastně v to kázání dnešní. Tak asi tak. Děkuju moc za čtení. Snad si něco pamatujete z toho. Já se na začátek ještě pomodlím a pak se pořádně podíváme na ten text a budeme se ho snažit pochopit. Tak, drahý nebeský Otče, my ti moc prosíme, aby si nám ukázal pravdu v tvým slově, aby jsme taky věděli, jak správně podle tvý pravdy žít a aby z toho vzešla chvála a sláva našeho Pána Ježíše Krista. Kéž tady to se naplní dnešního rána a když odcházíme posílení tvým duchem a tvým slovem k tomu životu. Tak za to se modlíme ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. I když ta kapitola 17 v té knize soudců je zachycená historická událost, která se skutečně stala, tak je to taky docela zajímavý příběh. A protože je to příběh, tak se to postupně rozebereme. Tak pokud možno, jestli máte Bibli sebou, tak se dívejte do toho a sledujte to se mnou. Je to zajímavý příběh a my se ho podaříme jakoby se dostat k jádru té věci, abychom tomu dobře rozuměli. A mnohem líp to pochopíme, co se tam stalo a o co tam šlo, když si to rozebereme. Takže je to jako celkem jednoduchý příběh, dá se říct. Verše 1 až 5, to jsou takový úvod, a tam se vysvětluje krátce pozadí toho, co předcházelo, než se Míka setkal s mladým levitou, který se jmenoval Jonatan. A já to znovu raději ještě přečtu, takže cituju verše 1 až 5. Byl jeden muž z Efraimského pohoří jménem Mikajáš. Ten řekl své matce, 1100 šekelů stříbra, který ti bylo vzato, a ty jsi kvůli němu vyslovila kletbu. A také jsi mi ji řekla, hle, to stříbro je u mě. Vzal jsem ho já. Jeho matka řekla, můj synu, jsi požehnaný Hospodinu. A vrátil těch 1100 šekelů stříbra své matce. Jeho matka řekla, to stříbro jsem celé oddělila pro Hospodina, od sebe svému synovi, aby zhotovil tesanou a litou modlu. Nyní ti ji vracím. On to stříbro vrátil své matce. Jeho matka vzala 200 šekelů stříbra, dala ho zlatníkovi a ten mu zhotovil tesanou a litou modlu, která stála v Mikajášově domě. Ten muž Míka měl dům bohů. Zhotovil si efod a domácího bůžka. Splnomocnil jednoho ze svých synů a ten se mu stal knězem. Tomu, co tady čteme, tak líp porozumíme, když si položíme tři otázky. Ty otázky nám pomůžou.
První je, proč Míka ukradl matce 1100 šekelů stříbra a pak ji zase vrátil. Ta druhá je, proč Míkova máma nechala odlít tu modlu. A třetí, proč Míka nechal vytvořit efod a bůžky a pověřil jednoho ze svých synů, aby mu dělal kněze. Takže ta první, proč Míka ukradl matce 1100 šekelů stříbra a pak ji zase vrátil. Já jsem přesvědčený, dívejte se se mnou, jestli se na tom shodneme. Já jsem přesvědčený, že to bylo kvůli té kletbě, kterou vyslovila jeho matka. On asi kalkuloval, co je pro něho lepší. Mít 1100 šekelů stříbra, kterým pomůžou nějak se mít dobře, že jo? Proto se ukrat, aby z toho něco měl. Takže asi se chtěl mít dobře, nějak si užít. A nebo je vrátit, jo, byl před tím rozhodnutím, nebo je vrátit a vyhnout se tak tomu prokletí. Protože to prokletí tam není určitě zmíněný náhodou. A že se takhle nám to zachovalo, takový detail. Co kdyby totiž to prokletí fungovalo, že jo? Myslím, že to nechtěli riskovat. A nebo možná měl i špatný svědomí. Ale spíš se přikláním k tomu, že se bál té kletby. Proto je tam ta zmínka o té kletbě zaznamenaná. V textu není žádný náznak toho, že by mu šlo o dobrý svědomí před Bohem, nebo že by činil z toho nějaký pokání. Z toho kontextu a jeho přístupu k Božímu zákonu se nebojím udělat závěr, že šlo prostě pragmatický rozhodnutí. Takže spíš nechce riskovat, že Hospodin vyslyší prokletí jeho matky a potká ho něco špatného za to, že ty peníze ukrad. On se chce mít v životě dobře a tomu riziku se chce vyhnout. Tak to je první věc. Ta druhá. Proč Míkova máma nechala odlít modlu? Zajímavý, že si odlila modlu. Ona to vlastně vyslovila ale v tom textu. Chtěla, aby byl požehnaný, namísto toho, aby byl prokletý. Jsem přesvědčený, že Míkova máma nechala tu modlu odlít proto, aby zrušila to prokletí. Nechce totiž, aby jeho syna potkalo v životě něco špatného, že jo? Chce přece, aby mu Hospodin žehnal. To tam je přímo napsaný. Jako máma chce, aby se jí syn měl v životě dobře. A ne, aby žil pod nějakým prokletím. A třetí věc. Proč Míka nechal vytvořit efod a bůžky a pověřil jednoho ze svých synů, aby mu dělal kněze? Míka to udělal proto, aby k němu byl Hospodin dobrotivý. Chce si získat přízeň Hospodina. Hospodinova přízeň mu má zajistit, že se bude mít v životě dobře, předpokládám. To vím celkem určitě, že to tak je, protože na to je odpověď přímo v textu. Kdybyste si potom podívali do verše 13, tak ten říká, to teda budu citovat, verš 13. Míka si říkal, teď ke mně Hospodin určitě bude dobrotivý, vždyť mám za kněze levitu. No a z toho se dá odvodit, že ze stejného důvodu pověřil jedno ze svých synů, aby mu dělal kněze. A když měl později za kněze levitu, tak si říkal, teď určitě to bude fungovat. Když mi dělal kněze můj syn, tak to jako bylo dobrý. Ale když mám teď levitu, tak to určitě si získám Hospodinovou přízeň. To budu mít samý požehnání. Tak to je ta první část, to pozadí toho příběhu. Verš 6 je potom výrok, který je tam zasazený, kvůli tomu, abychom pochopili, v jakém stavu byla tehdy celá izraelská pospolitost. Krátce a stručně, cituji verš 6. Izrael byl tenkrát bez krále. Každý si dělal, co chtěl. Takže to se týká celý Izraele. Každý si dělal, co chtěl. Míka byl takový exemplární příklad toho, co se dělo v různých podobách po celý Izraeli. To, že si každý dělal, co chtěl, se táhne k němu soudcu jako červená niť. Z toho plynou všechny ty tragédie, ty zmatky, úpadky a nevím co všechno, jak jsme o tom četli v knize soudců, nebo jste to četli někdy, tak si určitě na to vzpomínáte. Protože Izraelci odmítli Boha jako svého svrchovaného krále.
nedělali to, co bylo správné v Božích očích, a namísto toho jednali podle toho, co bylo správné v jejich vlastních očích. A my se možná divíme, jak bylo něco takového vůbec možné. Jo, když to jste poprvé, tak si možná říkáte, jak to možný, že Míka měl vlastního kněze Levitu, který se věnuje soukromý modloslužbě v Míkově domě, a všichni si myslí, jako, že to je v pořádku. A nejenom, že to je OK, ale dokonce si myslí, že má z toho Hospodin radost zjevně. A že jim za to bude žehnat. Oni jsou přesvědčení, že za to ještě budou mít požehnání. To je zvláštní. Pro někoho, kdo by tenkrát v té době, už jako v té knize soudců, myslím, četl Mojžíšův zákon, což oni měli dělat, že jo, samozřejmě, a chtěl by se držet Boží přikázání, tak to bylo nemyslitelné. Ale v té době to tak prostě bylo. Izrael byl bez krále a každý si dělal, co chtěl. To je důležitý verš pro pochopení celé knihy soudců. Doslovně se to dá přeložit právě tak, že každý dělal, co bylo v jeho vlastních očích správný. To, co sám uznal pro sebe za nejlepší. Bez ohledu na Boží příkazy. Bez ohledu na Boží slovo, který Bůh dal Izraeli skrze Mojžíše. Každý byl vladařem sám sobě. Včetně toho, že si určovali, jak má vypadat jejich náboženství. Včetně toho, jak má vypadat náboženství jejich. A to je klíčový verš v knize soudců. Ale my jedeme dál v tom příběhu. Se podíváme na verše 7 až 13. Ty popisují událost, jak se Míka setkal s mladým Levitou Jonatanem a o čem se spolu dohodli. Takže sledujte se mnou, cituji verše 7 až 13. Byl pak jeden mládenec z judského Betléma, z Judovy čeledi. Byl to Levita, pobývající tam jako cizinec. Ten muž odešel z města z judského Betléma, aby jako cizinec pobýval, kde se naskytne, a přišel do Efraimského pohoří až k Míkovu domu. Jak konal svou pouť? Tu se ho Míka zeptal, odkud přicházíš? Řekl mu, jsem Lévita z judského Betléma a putuji, abych jako cizinec pobýval, kde se naskytne. Na tom Míka řekl, zůstaň se mnou a buď mi otcem a knězem. Já ti dám 10 šekelů stříbra na rok, řádné ošacený a stravu. Lévita tedy šel. A Lévita byl ochoten u toho muže zůstat. Ten mládenec pro něho byl jako jeden z jeho synů. Míka Lévitu splnomocnil, on se stal jeho kněžským služebníkem a zůstal Míkovi domě. Míka tehdy řekl, nyní jsem poznal, že mi Hospodin bude prokazovat dobro, protože se u mě stal knězem ten Lévita. A tady si můžeme položit tentokrát dvě otázky. Jo? Tentokrát jenom dvě otázky. Proč vidíme vidíme, že si mladý Levita hledal jiný místo k bydlení. Ale není to totiž vysvětlení proč. Takže ta první otázka je na snadě. Proč se rozhodl odejít z Betléma? Co ho k tomu vedlo? A hledat místo k bydlení někde jinde. Myslím, že není vůbec velká spekulace se domnívat, že odešel proto, že se v Betlémě neměl asi úplně dobře, jak by si přál. Člověk by prostě neodešel jen tak, od někud někam, jen tak naslepo, kdyby se tam, kde zrovna bydlí, měl úplně dobře. Byl tam úplně spokojený. Z textu je totiž vidět, že nemá jasný cíl. Neví, kam jde a co přesně bude dělat. Tak se zdá, že se spíš snaží s Betléma jako vypadnout. A jediný rozumný vysvětlení je, že se tam nemá úplně dobře. Ať už je to jeho subjektivní pocit a prostě chce zkusit štěstí někde jinde s nadějí na lepší živobytí. Nebo tam má opravdu nějaký potíže, který ho nutí odtamtud jakoby vypadnout. Každopádně jsem přesvědčený, že odchází s nadějí, že najde místo, kde se bude mít lépe než Betlémě. Místo, kde se bude mít dobře. A ta druhá otázka se týká Míky.
proč Míka uzavírá dohodu s Levitou Jonatanem a zaměstnává ho u sebe jako kněze? To je jednoduchý a na to jsme si odpověděli, jestli si vzpomínáte. Protože chce, aby k němu byl Hospodin určitě dobrotivý. To čteme v textu. Bude mít si zajistit požehnání od Hospodina. Chce získat Hospodinovu přízeň. Asi, aby se měl dobře. Tak to vypadalo v celý Izraeli. Naprostá většina lidí si dělali, co chtěli, a každý měl hlavní životní cíl. Především se mít dobře. Hlavně být v životě šťastný. Míka a Jonatan jsou jenom exemplární příklad. No a teďko pro změnu otázka pro vás. Chcete se taky mít v životě dobře? Chcete se mít v životě dobře? Nebo já se vás zeptám takhle. Je tady někdo, kdo se chce mít v životě špatně? Je tu někdo, kdo si stanovil jako hlavní životní cíl se mít špatně v životě? Já to teda nejsem. Takže, jestli se správně domnívám, tak v principu, teda alespoň v principu, jako obecně řečeno, si všichni, co jsme tady, se chceme taky mít v životě dobře. Stejně jako Jonatán a Míka a všichni ostatní tenkrát v Izraeli. No jo, a teď je potřeba tu otázku ještě zaostřit. A to je, myslím, ta rozhodující otázka. Já jsem přesvědčený, že jeden z důvodů, proč je tenhle příběh Bibli, je ten, abychom si položili právě jednu zásadní otázku. Jeden z důvodů, proč to tam je. Je mít se dobře váš hlavní životní cíl? Má všechno, co děláte, o čem se rozhodujete, o čem přemýšlíte, všechno, co plánujete do života, mít za cíl, ten prvotní cíl, tím myslím, se mít v životě dobře? To je ta otázka. Jestliže si totiž v tomhle neuděláte co nejdřív jasno, tak můžete katastroficky promarnit svůj život. A nejhorší bude, že si to nebudete ani vědomi. Budete si myslet, že je všechno OK, a nakonec zjistíte, že jste tragicky promrhali celý život. Protože jste si neudělali jasno v tom, co je vaším zásadním, tím hlavním životním cílem. Ono totiž opravdu není špatného na tom se chtít mít v životě dobře. To by člověk musel být opravdu nějak praštěnej do hlavy, aby se chtěl mít v životě špatně, že jo? Ale jestliže se mít dobře, to se stane vaším hlavním, tím prvotním životním cílem, tak to už pak problém je. Protože tomu pak budete všechno v životě podřizovat. Všechna rozhodnutí, všechny plány, všechno, co děláte, dokonce i to, jakým způsobem budete číst Bibli, jak si ji budete pro sebe vykládat, váš vztah Pánu Ježíši Kristu. Zkrátka všechno v životě budete podřizovat tomu, abyste se měli v životě dobře. Protože to bude váš hlavní životní cíl. To bude vaše životní priorita. A pokud by to byl váš hlavní životní cíl, tak víte, čím pro vás to riziko je, a doufám, že to tak samozřejmě není, že jo? Víte, čím by pro vás potom byl Pán Ježíš Kristus? Byl by jenom nástrojem, jenom pomůckou k tomu, abyste dosáhli svého životního cíle. Mít se dobře. Potom to riziko je, že si z něho uděláte modlu. Stejně tak, jako si to udělali tenkrát. I z křesťanství se totiž dá udělat modla. I z křesťanství se dá udělat modloslužba. A to je to nebezpečí. A já samozřejmě věřím a doufám, že to tak není. Přesto si musíme navzájem předtím varovat. Nesmíme se podobat Míkovi, který si hledí Hospodina jen proto, aby mu žehnal. Podle jeho vlastních představ, aby mu žehnal. Tak jak on si myslí, že to je správně, aby mu Bůh žehnal, že jo? Nebo Jonatanovi, nesmíme se podobat Jonatanovi, který slouží Hospodinu jenom proto, aby se měl dobře. Aby tomu nebylo tak,
tak musíme mít jasno právě v tom, co je náš životní cíl. A za to se pak celý život musíme bojovat. Především sami za sebou. Ježíšův učedník má usilovat o slávu našeho Pána Ježíše Krista. A právě i za cenu, že se tady na zemi nebude mít třeba dobře. Většina lidí na světě má za hlavní a prvotní cíl se mít dobře. A kdybych to měl zjednodušit, tak bych řekl, že jsou dva hlavní způsoby, jak to dosáhnout. Jo? Proto se taky myslím, protože naprostá většina lidí ve světě prvotní cíl je mít si dobře. Proto se taky myslím, že to je relevantní pro každého křesťana, jo? I když to má jasno, protože ten tlak je vlastně neustálej z toho světa. Okay? No a ten způsob, jak toho dosáhnout, já si myslím, že jsou dva způsoby. Dneska to takový 1, 2, 3, 2, 2, 2, 2. První je bez Boha obecně, bez duchovních věcí. Boha vnímají takový lidi jako překážku, jako nějaký omezující faktor v jejich úsilí se mít v životě dobře. Oni chtějí třeba něco ukrást, řekněme, nebo někoho podvíst, že jo? Třeba tý politice, jak jsi to zmínil na začátku. To je naprosto běžná věc. Někoho třeba podvést kvůli tomu, aby se měli dobře, že jo? Jenže oni ví, že v Bibli se píše, že je to špatná věc. Což je bohužel jedna z mála věcí, kterou z Bible většina lidí pochopila. A to je trochu smutný. No a tak kvůli tomu odmítnou celý křesťanství. Protože to je překážka. No a ten druhý způsob je, že si k tomu vezmu na pomoc nějaký duchovní věci. Nebo přímo samotného Boha. No a my všichni, co jsme tady, my jsme v nebezpečí, že si zvolíme tu druhou možnost. Že budeme podobní Míkovi a Jonatanovi. Takže pojďme se proto ještě zamyslet nad tím, jak to vypadá, když má křesťan za hlavní cíl mít se dobře a k čemu to může vést. Kdybychom se podívali na tehdejší Izrael jako na předobraz Kristovy církve, tak kniha soudců slouží jako jedno velké varování církvy. Pokud znáte dobře knihu soudců, tak se vám asi vybavují nejenom ty jednotlivé příběhy, které jsou strašně zajímavé v těch detailech, ale taky to, jak se věci postupně vyvíjí. Jednak to, jak Izraelci dělají věci neustále špatně, ale Bůh jim navzdory tomu pomáhá a podává jim znovu a znovu pomocnou ruku. Ale taky se vám možná vybavuje, jak Izrael navzdory Boží pomoci stále znovu a vlastně víc a víc vede sám sebe do záhuby. To obecné smýšlení, které tenkrát bylo úplně všude, jako nějaká zhubná nákaza, vedlo k sebedestrukci Božího lidu. Izrael nakonec sám sebe málem vyvraždil. To už je víte, že jo, z knihy soudců. To byl výsledek toho, že Izrael nepřijal plně Boha jako svého svrchovaného vládce. A namísto toho dělali, co bylo správně v jejich vlastních očích. To je to jádro toho problému. Stejně tak, pokud dnešní církev začne odmítat Boha jako svého svrchovaného vládce, a tím pádem i Boží slovo jako jedinou a svrchovanou autoritu pro učení praxi církve, tak to povede k sebedestrukci. To je ten předobraz. To varování a to odmítání Boží autority se může dít velmi nenápadně. Krůček po krůčku. V tom tkví to nebezpečí. A my se musíme naučit tyhle věci zkoumat, rozlišovat a odhalovat. Ku příkladu, jak se dnes zvěstuje v našich kruzích evangelium. Já jsem slyšel třeba evangelizační výzvu, která zněla asi takhle. Něco vám chybí ke štěstí. Potřebujete vyplnit tu prázdnou díru ve svém srdci. Jinak nikdy nebudete opravdu šťastný. Přijměte Krista a on vás naplní radostí, láskou a smyslem pro život. To zní hezky, ale je tohle to důvod, proč Ježíš přišel na svět a nakonec zemřel hroznou, potupnou smrtí na kříži. Je to opravdu kvůli tomu, aby zaplnil prázdnotu v našem srdci a naplnil náš život.
aby jsme se konečně měli dobře? Není to spíš důsledek? Ono to k tomu totiž patří, ale není to spíš důsledek setkání s Kristem, než ten důvod, proč se k němu obrátit? Vidíte na rozdíl? A vidíte ten problém? To není o tom, co já od něj dostanu, ale že on má dostat od nás to, co si zasluhuje. Úctu, slávu, která mu patří. Protože on je Bohem. A dokonce Bohem, který byl ochotný opustit tu slávu, kterou má v nebesích, a podstoupit smrt na kříži za takový lidi, kteří mu tu slávu odpírají. Pán Ježíš si zasluhuje úctu, lásku, poslušnost a všechno, co mu patří na nebi i na zemi. Tečka. Bez ohledu na to, co z toho budu mít já. Vidíte ten rozdíl mezi tím, že jako Jonatán, který slouží Bohu kvůli tomu, že doufá, že od něj něco dostane, nebo Míka, který si zřídil svatyni jen proto, aby mu Bůh žehnal, a tím, kdo činí pokání k Boží slávě. V církvi se vždycky nacházelo dost lidí, kteří tam jsou jen kvůli tomu, že chtějí od Boha něco získat. Něco z něj vytěžit. Něco podle jejich vlastních představ. A já nemluvím jenom o sborech, kde se káže evangelium prosperity. To není kritika jako jenom nějaký evangelium prosperity. Jo? To, co se stalo v Izraeli, je viditelný varování pro budoucí církev. Na té duchovní úrovni. I církev může vést sebe sama k takové duchovní destrukci. Že to byl takový předobraz. I církev se může rozdělit na nepřátelský tábory. Na ty, kdo chtějí dělat, co je správný v Božích očích, a ty, kteří chtějí dělat to, co je nejlepší a správný v jejich vlastních očích. A to vždycky vede k rozkladu církve. A kompromis v tomto případě není možný. V církvi vždycky byli a budou lidé, kteří navenek vyznávají Ježíše za svrchovaného krále. Ale ve skrytu duše chtějí vládnout oni sami. A to je tendence každého z nás. Lidé, kteří si udělali z křesťanství modlu, která jim má zajistit požehnání, aby se měli v životě dobře. A my musíme zkoumat sami sebe, jestli to nejsme zrovna my. Tam musíme začít. Takže začněme tedy nejdřív sami u sebe, tím, že budeme zkoumat svoje motivy. Chci opravdu ve všem dělat to, co je správné v Božích očích. Jsem ochotný se vzdát toho prosazovat ve svém životě i v církvi, co je správný v mých vlastních očích, nehledě na Boží slovo. Je mým skutečným vládcem Pán Ježíš Kristus. Je jeho slovo pro mě skutečnou autoritou. Jsem ochotný zapřít sám sebe a podřídit se jeho slovu. I v případě, že se mi to zrovna nehodí nějak do krámu. Dokonce i v situaci, kdyby to znamenalo, že se kvůli tomu v tomhletom světě nebudu mít dobře. V tomhletom světě. I v případě, že mě nebude kvůli tomu čekat v úzovkách požehnání z toho lidského pohledu, jakoby, po kterém touží tady ten svět. Ale přinese mi možná posměch, nebo třeba sociální izolovanost, nebo nějakou formu pronásledování, už je to cokoliv. S Boží pomocí dělejte to, co je správný v Božích očích. To ať je váš hlavní a prvotní cíl. To vám přeju. Kéž je to ke slávě našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Já se teď na závěr pomodlím.